Girl, my body don't lie. Right one. Mind of my mind. Let it rain over me. Miss Worldwide. České republiky Spring Games TS Anery Zuš Valašské Meziříčí number 1860. Parket přivítat taneční skupinu Anery, taneční škola OS Valašské Meziříčí Golden Snakes se svým showcase number 1863.
number 1163, Golden Snakes, Česká republika. Děkujeme pěkně. Startovní číslo 1863, Golden Snakes, České republiky. Taneční škola Amery z Valašského Meziříčí. Pojďte si pro pohár, jste mistry světa. Behind the curtain from Czech Republic, Tess Anery, Valašské Meziříčí. Poslední vystoupení v této kategorii, no a pak už nás čeká Quickstep. Thank you.
Děkujeme pěkně, co bylo startovní číslo 1905 Behind. Valašské Meziříčí. A poprosíme 904. Thank you.
vocals number 1721, dear, are watching us. Let's move to the number 1722. Tyto mistrů světa získává startovní číslo 1721. Vystoupení s názvem They Are Watching Us, Česká republika, Anely a Vyšší škola. Valašské Meziříčí. Gratulace vám. A jakmile se dorozdají všechny medaile, tak si pozvedneme českou hymnu, takže určitě zde zůstaňte. My děkujeme všem partnerům a přátelům, kteří se v tuto chvíli na předávání podílejí. Rozdáváme medaile jako na běžícím páce. A tak to má být. My vám všem děkujeme za to, že jste s námi zůstali. Teď to první hodinu, thank you very much that you are here still early in the morning. Tak poslední z těch mail se dorozdává. Gratulujeme všem finalistům, kteří se do těchto finálí dostali a doufáme, že se s vámi zde uvidíme i příští rok. Prosím, aby se nám připravili také hymny, respektive česká hymna. Vím, že je to chvíli zabere, než se hymna najde, takže teďka dávám prostor Píčovi, aby ji našel. A já myslím, že je nejvyšší čas, aby jsme si ji poslechli, dámy a pánové, ze zní česká národní hymna. Ladies and gentlemen, please stand up for Czech National Anthem.